Obraz Bernarda Cavallina, Kojící Madonna, je představitelem italského barokního malířství. A sice centra Neapole, které se vyvinulo nově v 17. století. Je známo, že v renesanční Itálii byly hlavními centry Benátky a Florencie. V baroku potom vlastně převzal to dominantní postavení Řím a přibyla Bologna a také Neapol. Neapol bylo významné obchodní centrum, kde se mísilo velké množství vlivů obchodních, politických. Spatřujeme tady vlivy Španělska, Nizozemí, Francie, také římské vlivy. A všechny tyto vlivy se projevily právě i v umělecké oblasti. Jedním právě z malířů, kteří dokonale uměli tyto vlivy zpracovat a všechny použít, byl Bernardo Cavallino, malíř, který žil v první polovině 17. století v Neapoli. Velmi často maloval právě ženské modely, ať už to byly světice nebo ženy z normálního světa, třeba zpěvačky a podobně. Také model tohoto obrazu Madony, Kojící Madony, se objevuje na několika dalších jeho plátnech. Je to téma, které je spjato spíše s osobní zbožností. Jeho formát a určení odkazují k tomu, že to bylo spíš kabinetní dílo určené pro nějakého určitého sběratele, který jej používal k osobní devoci. Vlastně i to téma Kojící Madony, takové velmi intimní téma spojené s rekatolizačními potridentskými tendencemi, tak odpovídá tomu, že ten obraz sloužil vlastně intimní soukromé devoci. Toto téma Kojící Madony se objevuje umění vlastně už dříve. Objevuje se hlavně ve východním umění na ikonách byzantských a potom se přenáší i do západního umění. I ve středověku se s ním setkáváme v západní Evropě a znovu se vrací vlastně v barokním umění v souvislosti s rekatolizací. Cavallino byl velkým mistrem barevnosti, zvládal dokonale souhru těch jednotlivých tónů a pracoval s těmi barvami i velmi zajímavě v souvislosti s těmi podmalbami, které si připravoval. Například ten modrý plášť, který má Madonna na sobě, tak je podmalován zelenou a ten výsledný dojem vlastně potom té barvy je mnohem takový hlubší, zářící, takže tady toto velmi zajímavě zpracovával. Pokud je o původ tohoto obrazu, tak je to obraz z muzejní kolekce a pochází z neznámé sbírky ze Sudet, z Rýmařova. Pravděpodobně už se nám blíže nepodaří zjistit, z které sbírky původně pocházel a okolnosti, za jakých se do Olomouce dostal. Ve sbírce Olomoucké galerie je poprvé zachycen v roce 1947.